Už je to celkem dlouho, kdy jsem se v magické sedmičce zaměřil na vzácné druhy magie. Dnes bude téma poměrně podobné. Podíváme se totiž na 7 unikátních předmětů, které se objevily ve světě Harryho Pottera. Chci jen upozornit, že jsem do výběru nechtěl úplně zařadit relikvie smrti, o kterých je na kanále samostatné video a můžete si ho pustit přes proklik v kartě. Součástí žebříčku, ale jedna relikvie přeci jenom je. Teď už ale pojďme na 7 jedinečných předmětů, se kterými jsme se v tomto fantasy světě mohli setkat. A pravděpodobně jsme se s nimi nesetkali v žádném jiném z fantasy světů. Zatemňovač. Je to vlastně první kouzlo, které ve filmech o Harry Potterovi uvidíte. Tento předmět v Brumbálově ruce totiž pozhasínal všechny lampy v Zobí ulici. A to je také základní funkce tohoto Albusova vynálezu. Dokáže pohltit světlo lampy, svíčky, nebo v podstatě jakýkoliv jiný jeho zdroj. Světlo pak může být v zatemňovači uchováno a použito na temných místech, jako se to stalo ve sklepě Malfoyova sídla, kde takto tento přístroj posloužil Ronovi a jeho přátelům. Kromě této jistě výjimečné schopnosti dokázal ale zatemňovač ještě jednu věc. Umožnil totiž Ronovi přenést se zpět k jeho přátelům poté, co je opustil pohádce ve stanu. Stačilo, aby jeho přátelé vyslovili jeho jméno a on ho ze zatemňovače zaslechl. Následně ho velká světelná koule odeslala na místo, kde se jeho přátelé nacházeli. Tato schopnost nebyla nijak blíže vysvětlena, ale jistě to souvisí s tím, co si hlavní trojice řekla ve stanu. Možná Brumbál věděl o Ronovi, že odejde, ale věděl, že se bude chtít vrátit. Oko pošuka Moodyho. Možná jste si ani neuvědomili, jak jedinečný tenhle předmět je. V celém příběhu se totiž neobjevil žádný jiný způsob, který by dokázal prohlédnout Harryho neviditelný plášť. Kromě toho oko Moody mu dovolilo pozorovat cokoliv, co se dělo v jeho okolí a nemusel ani pohnout hlavou. Oko rotovalo v očním důlku tak, jak si kouzelník přál, a tak měl dokonalý přehled v podstatě o všem. Dokázal prohlédnout i různé jiné předměty, například v domě číslo 12 na Grimoldově náměstí, dokázal jen pouhým pohledem zkontrolovat skříň, aby zjistil, že uvnitř se ukrývá bubák. Není úplně jasné, jestli si Alastor Moody tento předmět vyrobil sám, ale vzhledem k jeho zkušenostem s běžnou a černou magií je to dost pravděpodobné. Je to také bohužel jediná věc, která se po jeho smrti z jeho těla nebo věcí našla. Harry ho objevil na ministerstvu kouzel, sazené do dveří Dolores Umbridgeové. Kámen mudrců. Tento předmět jsem zařadil i do videa 7 nejvzácnějších druhů magie, ale svoje místo si zaslouží i tady. Navíc, na rozdíl od ostatních předmětů v žebříčku, je kámen mudrců známý pojem i v mudlovském světě. O jeho vytvoření se snažili stovky kouzelníků a mudlů, ovšem jediný, který kdy existoval, patřil panu Nicholasi Flanelovi, alchymistovi a milovníkovi opery. Díky zmiňovanému vzácnému nerostu si nejen přišel na obrovské bohatství, mění totiž kovy ve zlato, ale především získal nesmrtelnost. Díky elixíru života, který je další mocnou zbraní kamene, totiž mohl žít více než 666 let. Později byl kámen ukryt v Gringotově bance, odkud ho měl v plánu ukrást Lord Voldemort pomocí svého služebníka Quirrella. Na poslední chvíli se ale přemístil do Bradavic, kde se s ním v tváří tvář pánu zla setkal i Harry Potter. Po tomto incidentu se Brumbál se svým přítelem dohodl a kámen zničil. Flanel tak po vyčerpání zásob elixíru zemřel i se svojí manželkou Perenelou. Pobertův plánek. Užitečný pomocník každého studenta, který nemá v plánu dodržovat školní řád. Tato mapka Bradavic obsahuje téměř všechno, co škola skutečně ukrývá. Chodby, které vedou ven ze školy, třeba do prasinek, zkratky a jiné tajné průchody, a k tomu všemu i polohu všech místností a osob v celém hradu. Chybí jen komnata nejvyšší potřeby a tajemná komnata, o kterých autoři plánku při jeho kreslení nevěděli. No a kdo jsou teda výrobci? Pánové Náměsíčník, Červíček, Tichošlápek a Dvanásterák. Remus Lupin, Peter Pettigrew, Sirius Black a James Potter. Tito 4 studenti měli díky Jamesovu neviditelnému plášti prozkoumaný celý hrad. A navíc díky zvěromagii, kterou 3 z nich ovládali, aby mohli jednou měsíčně v noci doprovázet vlkodlaka Lupina na nočních toulkách, znali dopodrobna i školní pozemky. Jeden z nich ale musel udělat chybu, protože mapka nakonec skončila v zabavených věcech pana Filče. Nejspíše se tak stalo těsně před koncem jejich studia, jinak by se asi mapu pokusili získat zpět. Filch ale zjevně netušil, o co se jedná, protože sám o všech tajných chodbách v hradu nevěděl. Tyto informace měli pouze Fred a George Weasleyovi, kteří ho získali, když byli u Filche v kanceláři za nějaký jiný prohřešek. Když byli v 5. ročníku, tak plánek věnovali Harrymu. Ten totiž jako jeden z mála neměl povolení jezdit do prasinek a dvojčata mu to chtěla umožnit. Myslánka. Tady se asi nejedná o úplný unikát, určitě těchto předmětů existuje víc. Ovšem v knize se objevila pouze jedna, a tak je zřejmé, že je myslánka hodně vzácný předmět.
Ovšem má to své opodstatnění. Tato v uvozovkách nádoba je totiž tomu, kdo se do ní ponoří, schopna ukázat vzpomínky jiných lidí, pokud vám je jsou ochotní poskytnout, nebo je získáte jiným způsobem. Je to naprosto geniální způsob, jak jiným lidem ukázat to, co jste prožili. Dokonce jste schopni se ve vzpomínce pohybovat, nahlížet na lidi a předměty z různých úhlů a vyslechnout a prohlédnout si všechno, co se v oblasti vzpomínky odehrálo. A jak jistě víte, tohle dokázalo velmi napomoci Harrymu v jeho cestě za poražením pána zla. Existoval ovšem i předmět, co dokázal podobnou věc. Vytáhl Lorda Voldemorta, jeho deník. Ten dokázal Harrymu ukázat minulost, kterou zažil mladý Tom, když byl jako student v Bradavicích v době otevření tajemné komnaty. Tohle je ale úplně jiný druh magie. Kámen vzkříšení. Jak jsem v úvodu říkal, ostatní dvě relikvie jsem do žebříčku nezařadil. Hůlka ani neviditelný plášť totiž nejsou v pravém slova smyslu jedinečné. Existují běžně, jen tyto dva předměty jsou odlišené mocnějšími vlastnostmi. Kámen vzkříšení je však na tom úplně jinak. Tento kus nerostu dokáže vrátit k životu někoho zemřelého, ale ne ho úplně oživit. Můžete s dotyčným mluvit, žít, ale jakoby nepatřil do tohoto světa. Není známé, z jakého materiálu je kámen vytvořený, nebo co vlastně stojí za touto jeho mocí. A asi se to nikdy nedozvíme. Pokud vás toto téma zajímá, podívejte se na mé starší video, kdo a jak stvořil relikvie smrti. Diadem Roveny z Havraspáru. Možná si říkáte, to si sem mohl zařadit i medailonek, pohárek, meč, prostě další relikvie po zakladatelích Bradavic, ze kterých se mimochodem většinou stali vitály. Proč teda právě diadem? Ten jako jediný totiž vykazuje schopnosti, které jiné předměty nemají, nebo alespoň se to o něm tvrdí. Meč byl vyrobený z křety a ač má spoustu zajímavých vlastností, zdá se, že podobný by z křetové zvládli vytvořit i nyní. U medailonku Salazara z Miozela a pohárku Helgy z Mrzimoru zase nemáme jedinou konkrétní informaci o tom, že by měli nějaké schopnosti, i když pravděpodobně v sobě nějakou tu kouzelnou moc ukrývají. To diadem má svou vlastnost jasně danou. Kdo si ho nasadí, bude rázem moudřejší. Taky není známo, jak se Rouveně podařilo tento předmět stvořit. O napodobeninu se sice snažil xenofilu zláskorát, ovšem realitě se za stolik nepřiblížil. Diadem byl posléze odcizen Rouveně, její vlastní dcerou Helenou, která nechtěla zůstat ve stínu své matky. Unikla před ní daleko do albánských lesů, kde se jí například z Rouveny vydal hledat muž, později známý jako Krvavý baron. Hluboce ji miloval, ona se s ním ale odmítla vrátit. A tak ji ve vzteku zavraždil. Když viděl, co spáchal, ukončil stejným mečem i svůj život. Diadem tak zůstal ve vykotlaném stromu, kde ho pozdější šedá dáma ukryla těsně před příchodem svého nastávajícího. Oba se pak vrátili do Bradavic jako duchové. Právě Helena se později nechala obelstít Tomem Redlem a polohu pozdějšího vitálu mu prozradila. Tak co, líbil se vám dnešní žebříček? Nebo máte jiné předměty, které byste v tomto žebříčku čekali? Pokud ano, budu velmi rád, když mi je napíšete do komentáře. Na závěr videa bych vám chtěl poděkovat za obrovskou podporu v minulém měsíci a taky se trochu omluvit, že nějaká ta videa delší dobu nevycházely. Ani let's play nemám teď momentálně předtočené, takže nějakou dobu to trvat bude, ale přece jenom začala škola, mám trochu víc práce, vyšla FIFA 20, mám trochu víc práce s druhým kanálem, takže tady na tento mi nezbývá tolik času, ale samozřejmě vás nechci nechat úplně bez videí, takže nějakou tu práci si určitě tady dám, aby aspoň jednou týdně tady něco vyšlo. A pokud se podaří a budu mít čas, tak let's play samozřejmě mohou vycházet častěji. Touto cestou bych se vás taky rád zeptal, jestli byste měli zájem o let's play z her Pána prstenů. Dlouho jsem přemýšlel, jestli jít i do kontentu přímo z lóru Pána prstenů, ale nakonec jsem se rozhodl, že to nebudu dělat. Teda prozatím. Skutečně nemám takové znalosti a zkušenosti ohledně světa pana Tolkiena jako u světa J.K. Rowlingové. A nevěřím si na to, že by ty videa byly stejně kvalitní, jako si to myslím o těchto z Harryho Pottera. Ovšem hraní her s touto tématikou si myslím, že by na škodu nebylo. Mám například připravenou hru Pán prstenů návrat krále, což je taková to celkem jednoduchá mlátička, ovšem provedená s částí příběhu druhého filmu a celým třetím filmem. Takže si myslím, že by vás to třeba mohlo bavit. Proto by mě zajímalo, jestli byste se i na takováto videa na tomto kanále podívali. Teď už ovšem nebudu protahovat dnešní díl Magické sedmičky, který se vám, jak už jsem si jednou říkal, doufám líbil. Pokud chcete tenhle kanál podpořit, samozřejmě nezapomeňte zanechat odběr a dát like tady tomuto videu, které si to podle mě určitě zaslouží. Teď už se s vámi pouze rozloučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Pottrovy hodinky, let's play nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.